K mému teda neštěstí zjišťuji, že podniky jako kdyby se začaly za to, co vyrábějí, za to, že dělají ocel, stydět. Což mi přijde neuvěřitelně líto a škoda. Koneckonců jsme v situaci, kdy bychom se neměli přece skrývat za nějaká zelená pozlátka a namlouvat si, že ocel nepotřebujeme. Naopak, teď ji potřebujeme jako nikdy předtím. Hlad po oceli nemizí, naopak se s naší spotřebou stále zvyšuje a my bychom si měli uvědomit, že koneckonců ocel je to, díky čemu můžeme žít, jak žijeme, díky čemu naše civilizace vznikla a funguje v této podobě. Podívejte se na webové stránky železáren třeba na začátku roku 2010 a podívejte se teďkon. Jo, před 15 lety všechny měli na titulce nějakou pánev, jo, licí, nebo odpych, nebo žhavé železo a dneska tam mají les a duhu a veselé děti hrající se na louce. To úplně odtržené od reality. Jo. Přitom jako ty železárny dělají pořád stejný produkt. Takže to je ten největší posun. Podle mě dost nešťastný.